Každá pleť si zaslouží péči na míru. A proto jsme si na našem e-shopu připravili takového chytrého průvodce, který vás provede kompletním rituálem od čištění až po výživu. Díky přírodním složkám naše produkty působí v souladu s pletí a navzájem se podporují. Proto nejlepších výsledků dosáhnete, když péče tvoří ucelený rituál. A jak průvodce funguje? Náš průvodce vás krok po kroku provede celou rutinou. V každé části najdete produkty vhodné pro tento krok a snadno si otevřete její detail. Rovnou se tak můžete podívat na složení, účinky a doporučení, zda tento produkt je vhodný právě pro vás. Začínáme čištěním. Základem každé krásné pleti. Ráno i večer jemně, ale důkladně zbavte nečistot a líčení. Vyberte si čistící produkt, který vám sedne a zanechá pleť svěží, ne vysušenou. Pokračujeme tonizací. Tonikum nebo booster stáhne pory, vyrovná pH a osvěží pleť tak, aby byla připravená přijmout další péči. Dalším krokem je sérum, koncentrovaná péče plná aktivních látek a vitamínů. Vyberte si sérum, které se zaměří právě na potřeby vaší pleti a pomůže řešit její nedokonalosti. Teď je čas na hydrataci. Osvěžte pleť párstřky květinové, lesní nebo bylinné vody a připravte ji na krém či olej, který uzamkne hydrataci a zanechá pleť hebkou, ne mastnou. A nakonec výživa, tečka celého rituálu. Pleťový olej nebo krém dodá pleti potřebné živiny a zanechá ji hebkou, pružnou a zářivou. A je to, váš osobní pleťový rituál je hotový, navíc se zvýhodněnou slevou.